Ještě před začátkem videa bych byl moc rád, kdyby se spojil na můj druhý kanál Vendelitu, kde natáčím úplně ostatní jiný hry než jenom Minecraft nebo Roblox, a zanechal tam odběr, protože už jenom za chviličku tam bude 100 000 odběratelů a byl bych moc rád, kdyby jsme to dosáhli do konce roku. Takže nezapomeň určitě hodit odběr a zaškrtni samozřejmě zvoneček, aby ti neuniklo žádný nový videjko. Čau, já jsem Šurika, dneska tady došli videjko z Minecraftu a dneska se společně podíváme na jednu takovou zajímavou mapu, ve které musíme utéct z tajně střežený a jaksi trošičku infikovaný laboratoře. Protože, co jsem tak koukal, tak tato mapa vypadá hodně, ale hodně luxusně. Čuž na to, zároveň tady to má úplně totálně luxusní a jak to říct, zvuky. Prostě čuž na to, když tady dáme test. 57 digital. No? Je to prostě super, budeme tady mít všechny dialogy prostě, ještě zároveň takhle právě s těma voicema, což bude prostě pecka, hej, já se to strašně těším a zároveň se docela trošičku i bojím, protože snad tam nebudou žádný scary, protože hej, to nikdo nechce, hej. Dobrý, co tady máme dále, počkej, tip if your team disconnects of these, počkej, co to je? If one of your teammates disconnects, use these terminals to regroup. Okej, evidentně to možná je pro víc lidí, ale co jsem tak či tak asi by jako nemělo, ale nevadí, dobře, hej, jdeme se do toho rychle rád, lidi, pokud se vám velikou líbit, nezapomeňte hodit like, když by to bylo řekněme 1000 likeů jako vždycky, bylo by to vážně pecka, věřím to, že to dáte, nicméně dneska se jdeme do toho vrhnout a jdem na to, tady si můžeme dokonce vybrat, jakou chceme obtížnost, takže dáme si for chickens, casual mode nebo hardcore, hej, já si dám normál, protože já jsem... Já jsem takový ten klasický player, prostě ne, jakože žádný hardcore player, prostě, OK, jdeme se o to vrhnout, čušte na to, tady už máme takovýhle jiný bloky, dobře, jdeme na to. Probudili jsme se v takovýhle jedné místnosti. A prej se divím, proč jako tady taková tma, hej, už jsou otevřeli dveře, hej. Prejž mám zmáčknout tady nějaký tlačítko a tím se evidentně asi všechno rozsvítí, ale toto je pěkně creepy, ty kráso. Jak je to všechno tmavý do hajzlu. OK, zapneme to, jo? Jak se všechno nějak laguje? Nebo laguje, víte, ten zvuk, jak prostě úplně je evidentní, že asi se v téhletý laboratoři něco stalo. Protože úplně, jak tam dělal to, online, what the f... OK, všichni evidentně zmizeli, což je pěkně docela divný. Tady máme nějaký incident report, co to sakra je? Subject location unknown, end of transmission, to nevypadá moc dobře, takže, dobrý, jdeme se koukat na další věci, tady máme, koukám, že tady další místnost, která je úplně totálně prázdná, protože evidentně všichni zmizeli úplně ve spěchu, a tady máme subjekty, diáře, hej, no to já číst nebudu, to deníčky by se neměly nechat jen tak prostě číst, hej, nebo jako, že byste je neměli někomu jinému číst, hej, prostě to by nemělo být správný, další, co se stalo? Ne, to takhle probliklo, WTF. Další místnost, transfer request, read and run. What? Proč to mám přečíst a utéct? Pro toho, kdo tohle to momentálně našel, tak prej, že jako momentálně jako, že všichni utekli, všichni se zbudili a prej utekli, protože nějaký alarmy se tady prej zaply. A prej, že se nějaký doktor chová divně. Wow! OK, prej, zábava, the other stuff have, dobře. Proč se to znova zaplo? WTF, co to bylo? Nikdo se mi směje, prej, hej, co to tady máme, energizing refreshment. Oh! Získali jsme poťah, dobře, a tady si... máme tady výtah, dobře, tak jo, zapneme si výtah a... evidentně jedeme úplně totálně někam jinam. Code red. This is an evacuation. Please make your way to the next exit. To není lidi dobrý. To není moc dobrý. Dobře, nikdo tady teda evidentně, Level 2, main lobby, doors open.
Já se začínám bát, co to vypadá jako hororovka, boha. Proč jsem to zapnul? Bože můj! Dobře, ok, co se tady přehodilo, no, co jsme tady měli, že prej vrátně code red, že tady mám tady, že to prej evakuace, nějaký alarm tady začal blikat. Nicméně, někdo tady nám říká, že prej hello, a jestli tady někdo je, evidentně tady ještě někdo zůstal a neutek. Takže možná ho někde najdem a třeba se s ním zkamarádíme, uvidíme, jak to dopadne. Tady máme tady regroup, dobře, to nepotřebujeme, když tady jsme sami. The company's first bioengineering success. Nevím, to mě nějak jakože nezajímá, takže doufám, že jako to tady se nějak není. Celkem. Prej máme získat, nebo máme ukázat prostě tamhle. Podle mě tady u těch dveří, to je ono, ID scanner, jo jo. Tady u těch dveří, protože předpokládám, že tady asi jakože nepůjdem. Tak bychom měli evidentně někde sehnat naší ID kartu. Staff notice, ok, můžu si ji vzít, kámo, hej, nebo ID printer. O, oh, my jsme získali svoji vlastní kartičku, můžu získat ještě jednu, a mám dvě, dobrý. můžu to takhle rozložit, budu mít dvě, jo, hej, proč ne? Pohoda, a co je tady to? The company flagship full body armor, hej, můžu si na sebe dát armor? Reinforced battle armor. Another example of the perfect balance of hardware and research that only the company can achieve. Bože můj, to je hrozně creepy, jak prostě ona mluví. Jak je to všechno zasekaný. Main exit, sealed, no skvělý. Takže ten hlavní východ je tady zaterasený něčím, no takže já nevím, jak se mám v podstatě dostat ven. Dobře, takže ID scanner, můžu tady... Checking ID card. Oh, nice. Access granted. Pecka, takže můžu se tady dostat. Dobrý, co nás čeká tady? Teleporter offline? OK, offline, teleport, CPU, a počkej, tady to možná online, teleport? OK! Bože můj, ten zvuk je fakt úplně totálně divný. Dobře, dostali jsme se teda někam, úplně totálně někam do hajzlu, kam jsme se dostali? Do laboratoře 1, do lobby. OK, takže co tady v podstatě můžeme dělat? Tady máme teda nějaký zase počítače. Vidíte to? Jak se tam objevuje ta tvář? Tady se objevuje tvář. Tady ne. Můžete mi to vysvětlit? To není moc dobrý, když se tam objevuje ta tvář boha. To se mi fakt nelíbí. Proč je tady obrázek, jako kdyby tam prostě někdo byl někde dovolený? Do hajzlu. To se mi fakt nelíbí tohleto. OK, enter lab at own risk. Na vlastní nebezpečí, jo? Decontamination chamber, a je. No tak musíme projít dekontaminací. Dobře, dekontaminace teda probíhá. Ty krásu, to je pecka. Dobře, dekontaminace kompletní. Laboratoř číslo 1. Dohaj, co to tady všechno je? To jsou mini kůň! WTF! Oh, pecka. OK, takže lidi tady máme evidentně nějaký testovací subjekty, co oni tady v té laboratoři evidentně dělali. Subjekt room, tady máme Iron Glema. Což je docela jakože zajímavý. Tady máme slimy. Tady máme spidera, dobře. A... What the fuck? Tady někdo utek, lidi. Do háje. To není moc dobrý. To není moc dobrý, když jeden teda cápek utek. To je tam ten cápek, jak jsme ho potkali možná, ne? To není vůbec dobrý. Co se sakra děje? Fine. Okay. Next to the explosion, to je on? Oh, wow. I didn't think anyone else was alive. I'm so happy to see another face. Hey. I recognize you. Aren't you part of the new recruits? That'll explain why you didn't know to run off like the rest of them. Everyone evacuated because one of the lab guys has taken control of the facility.
I think he calls himself Dr. Splice or something. I heard he was working on combining mob DNA to create mutant mobs. Okay. How come you're still here anyway? Oh, the main exit is blocked off, you say? I do know another way out of this facility. I work security here. Or I did before he went rogue and locked me in here with one of his mutant zombies. Brains. I managed to fight it off, but I fear I might be infected. Lucky for me, I know the scientists here have been working on an antidote for the zombie infection. I've seen them taking it downstairs for storage. If you get me some, I can help us both bust out of here. Okay. Please be careful. I saw him letting zombies out to stop anyone getting to him. If you get infected, we stand no chance of getting out of here. Pěkný, no. Jako fakt pěkný. Prej tady ten cápek, který tady pracoval jako sekuritka, ale nějaký ten cápek, co evidentně utek. Nebo možná spíš ten, co tady teda dělal jako toho doktora, tak evidentně ho tady zavřel a dělal na něj pokus to, že z něho chtěl udělat zombíka. A v podstatě tady ten cápek teda utek a on evidentně teďko se stává zombíkem a my mu máme najít nějaký sérum, který ho teda zbaví tý zombácký infekce, což je jako pěkně na prd. Jedna, počkej, já jsem ztratil můj ID. Hej, on mi to sebral ID, to je v hajzlu, ty krásu, to je forest zone nějaká, ok. Takže máme jít teda dolů, co tak tam on momentálně říkal. A máme mu teda najít nějakou tu, Aha, počkej, to je nějaký štít. To je nějaký štít, který je sem nepustí, oni jsou čtyři, ty krásu, ok. Máme tady mečíky, no pecka, tak jo. Počkej, to se dá sem dávat, nebudem, jdeme všechny zabijí, zabijeme všechny zombíky, ty krásu, pojď sem. Kámo, hej, zatím musím říct, že jako příběhově ta hra, nebo ta mapa vypadá fakt jako super, jako ohledně toho příběhu a podobně. To je fakt jako super, ty krása. OK, pozabíjeli jsme Energizing Refreshment. Oh, pecka. Storage, wow, další cápek. Storage číslo A, nebo prostě Storage A. Co tady teda najdem? Co tady ne, musíme najít nějaký lahvičky prostě, cokoliv, gunpowder, fermented eye, nic, a kámo, neříkej mi, že budeme muset asi dělat to, nebo ještě jsem se nakouknul nahoru, neříkejte mi, že budu muset dělat ty, prostě poťáky nějaký, storage room tam, ne, co tady, proč tady jsou tyhle ty, se mi moc jako nelíbí do háje. To se mi fakt jako nelíbí. OK, kde to bude? Kde to bude? Prosím vás. No tak, někdo tady musí být, nějaký lahvičky, prosím. Ty kráso, hej, ne... Já nevím, jestli to nebylo náhodou vepředu zase tam. A! Lahvičky. Super, máme teda lék pro toho cápka. Takže jdeme teda rychle nahoru. Já doufám, že se teď nespadnou ty zombíci. Nevypadá to na to, ale v pohodě. Dobrý, jdeme teda nahoru. A doufejme teda, že toho cápka to vyléčí, jako pokud ne, tak jsme celkem v hajzlu. Schválně, cápku, na, vem si to. Oh, thank you, I knew you could do great. Oh, sorry, old habits. Let's hope this works. Okay. Great. Okay, on to evidentně vypil. A... I'd shake your hand, but the developers didn't think to give me any. OK. A už se předjal. Pecka. I'm feeling good as new. Quick, flick that lever so I can get out of here. Počkej, já mám jít za němi, jo? That's right. Just a bit further. Co tady? This is the forest zone, by the way. You never know, this might come in useful. The way out of here is this way. That's right. It's down here. Počkej, mám jít dolů? This way. That's right. It's down here. Over here. Let's go. What the this fuck? Way. Okay. Uh-oh. Oh, no. Další zombíci do háje. I'll wait here while you clear the area. No, prý radši tam počká, než my to momentálně tady vyčistíme, boha. Jejda. Dobře, tak jdeme teda zabít ty zombíky. Což bude podle mě snad easy. Dobrý, máme to. All right. I've opened this door for you. Let's head down. Jo, máme jít dolů. Máme jít dolů, okay, za ním. I'll meet you at the other side of this door. Hit that button to open the door.
OK. I'm over here. No nazdar, já tě vidím, boha. Tady tudy nahoru kart můžeme jít potom jít do té forest zóny, jaká teda plání nevím, jako co tam potom budeme jako dělat té forest zóny, ale dobře. Oh no. It looks like he burnt out the service bridge so we couldn't get to him. Uh-oh. I did tell the boss they shouldn't have made this extremely important bridge out of wood. Here, take this key card. It'll get you into the forest zone upstairs. That's aha. Where the company performed their plant-based experiments. Chop down some trees and craft some wooden planks so we can rebuild this bridge. I know, more wood, but it's the only way out of here. Jo, jasně. Takže máme nový teda úkol, máme teda dostat se do té forest zóny. A máme, ježiš, další zombíci, boha, už mají dokonce iron meče, což je jako není moc dobrý, abych se přiznal. Máme se teda dostat do té forest zóny. Danger keep out, dobře, tam nebezpečí, okej. Okay. Máme se dostat do forest zóny a... What? Kámo, co? To se ho lek jak svin do háje. No a tam máme teda nasekat nějaký dříví a přines právě ty plenky, aby jsme tam samozřejmě postavili nějaký mostík, protože ty kráso, jako, no, prostě musíme se tam nějak dostat. Gather enough wooden slabs to rebuild the bridge. By my count, you should need about, square root, okay, the one quadratic equation. Take some of these tools, cut down some trees, and use the crafting tables. OK, 16 slabů mám teda udělat, dobře, což jako podle mě bude easy. Protože, jo, slaby jsou úplně v pohodě. Tady akorát nevím, kolik toho takhle mám teď jenom sesekat, takže já tady nasekám nějaký jakoby prostě dřevo a uvidíme, kolik toho bude. To je tam, ty kráso. OK, tam ještě máme jedno dřevo, takže to rychle ještě seberem. Pojď, pecka. Tak, tady máme teda krafťáky, takže můžeme rovnou něco vykraftit. A pane se smrkového dřeva, pecka. Máme toho 60. Oh, proč ne? Dobře, tak jo, jdu za ním. Chop down trees, craft some wood, and out comes the planks. Však to jsem udělal. What? Collect wood and use the crafting table to make wood slabs. Mám 16 slabů, boha. To je ono, ne? Co po mě víc chce. Dobře, asi jsem měl jít za ním, měl jsem asi mu tady kliknout, no, nevadí. No, dobrý, jdeme teda ten most nějak znovu udělat. A doufám v to, že se teda budeme moc už konečně dostat jakoby prostě ven. Aha. OK. Hej, what? Proč mi to teďko spavnuje zase někam jinam? Jako, já jsem nepadal, tak já nevím, co to jako mělo být, hej. Dobrý, ale tak tohle, budeme to teda postavit. Snad, no, to je v klidu, hej, boha. No dobrý, jsem na druhé straně, tak co, co teď? Já si zeměl legraci, že to musím udělat ještě jako druhý. What? OK. All right, let's head up these stairs. Jdeme nahoru. Co tady mám dělat? Home sweet home, my security control room. I don't miss anything in this building, you know? Wait a minute, everything seems to be offline. Let's try to get these systems back up and running. Here, take some gear from these, conveniently, place chests, and work your way to the generator room. But be careful! Too much is at stake. Who knows what lurks between here and the generator? Ew, dobře, máme teda... I should be able to speak to you on the intercom system when you reach the generator. Máme najít nějakého, tady máme teda ty generátory. Už tam jsou ty zombíci zatím, ty krása, což není moc dobrý. OK, máme tady teda kamenný meče, což já si teda asi na 100% vezmu. A pak tady máme teda vrací lektvar slabosti, což... ten asi brát nebudem, domím, že úplně dodaný k ničemu, já nikdy lektvary skoro nepoužívám. Tady ty zombíky prostě jednoduše prostě odpravíme tím, že prostě v nich budeme flákat a čau. Myslím, že jsou nějaký silnější ty krásy možná. Dobrý, ale už je po nich, což je pohoda. Tady to je taky offline všechno, co tady. To můžeme otevřít, další zombíci tady jsou. Pojď za mnou, no pojď, neboj se mě, já se nějaký nebojím. Pecka, tak jdeme dál. Dobrý.
Dostaneme se teda k tomu generátoru takhle. Generátor room, pecka. What? Co to je? Hej, to je nějaká tureta? Evidentně jo, hej, to je nějaká fakt tureta, tyjo. Má kamera nějaká, nebo já nevím. Dobře, máme teda všechno zapnout. Aby bylo všechno online, dej další kamera, boha, nějaká tureta. Čus. Reboot, dobře. Wow, ok. Je to všechno zaplý. Jo, tak, jsme zpátky. I tried my best, but it looks like some of the systems are on lockdown. I managed to open a couple of doors and activate the telepods though, so it's not all bad news. Pecka. Head upstairs and locate the telepod. That should take you where you need to go. I'll just wait here for now. It seems pretty safe in here. No, okay. Find the telepod. Kde máme telepod? Tady někde? Tady mám jít, nebo kam mám jít, popravdě, já bych se přiznal, tak vůbec jako nevím, kudy mám jít. Tady boardroom 2, to bude možná ono, ne? I když možná ani ne. Já fakt teďko momentálně nevím, jako kam mám jít, hej, tady je něco úplně totálně, nějaký kliky háky tam byly. Možná někde co tady nahoře? Bylo napsáno, a tudy, tady se nám to otevřelo, máme jít teda někam nahoru, což je tady, jasný. Jde, zase tady máme další teda ty turety. To momentálně nechápu, protože po nás ty turety jakože střílej, jo, to je takový docela jako zvláštní, hej. Vezmeme si jabko, trošku se vyhýlujem, máme tady, no možná ty turety tady jsou kvůli těm zombíkům, jo, to jako možná pochopím, ale proč to střílí i po nás, jo, to momentálně jako nevím, jedině, že jako, že on to nerozpozná jako toho nepřítele, jako, hej lidi, tak toho to mě dostává, ty krásy, vidíte to, jak máte prostě úplně skeletona s villagerem spojenýho, nebo spíš s Iron Golemem, ty krásy, spojenýho. To je pecka tohleto, ok. Oh, a úplně zmutovaný creeper, ty kráso, se slimem. Úplně jak je vidět, že na nich dělali ty testy, ne? To je top, to je fakt top, lidi, tohleto. Nazdár. Počkej, toho creepera musíme nějak oddělat. Pecka, máme ho, dobrý. Teleport systém je teda tady, a se momentálně teda nesmíme zatím. Takže jdeme dát do tohohle telepodu a tady se můžeme zase někam odportovat, dobře. Ok, počkejte, já se tady trošičku asi najím, protože ty kráso, hej, potřebujeme se trošičku vyhýlovat, nebo jako ta mapa je celkem těžká, abych se přiznal. Takže jdeme teda do teleportu. Au. Ok, máme teda na sebe vzít nějaký věci, nebo nějaký věci. Máme si vzít prostě nějaký věci, aby jsme teda byli jakože silnější. Máme tady třeba právě takhle diamantový armor, což prostě já prostě beru. To je prostě top. Takže, op, díky. Všechno to hodíme na sebe, tady si můžeme samozřejmě vzít ještě i luk a šípy. Takže luk si dáme třeba sem, pecka. A to asi tak nějak jako všechno cesty, jestli jak nějak můžeme vzít, takže oooo, už jdou po nás, nazdar kámo, zhebni, prosím, yes, ještě tyhle zombíka tady oddělám, čus, dobrý, pohoda, armor je rovně, canteen a combat Z, mám takový dojem, že máme tady do toho, do ty zóny, ty combat Z, ale já jdu radši do kantýny. Aha, no, prej ten dort byl prej pro něj, ale... No tak já to nemůžu ani sníst, což velká škoda. Prej, že by tě měl narozeniny, no. Chudák, no. Remove all equipment. Wow, počkej, tam jsou diamantový ty, diamantový meč tady máme. Tak počkej, ten meč si jako vezmu, to se to hodí, určitě na 100% sem zajít. A dokonce tady máme teda i nějaký další poťáky, lektor skákání, svěžnosti, regenerace, ty kráso, beru regeneraci, pecka. Co máme tady, o zdraví, ohnězdu zdornosti, dobře. Diamantový mečet, který teda prostě berem, ty prostě, to je povinnost, ty kráso si vzít diamantiáka. A dobrý, já myslím, že asi pohoda, jako asi pecka, takže tenhle ten lektvar já si vezmu. A jdeme normálně tady do té zóny, kde teda... Jo.
Lidi, já mám takový dojem, že tady evidentně bude nějaký finální boss, což je evidentně tamhle ten doktor, který teda nás tady celou dobu jakoby strašil. Nebo neměl nás rád. Víte to? I'll make sure you go no further. You can't stop the genius that is Dr. Splice. To nejvíc dobrý. Once I've dealt with you, my mutants will take over the universe one seed at a time. The whole Minecraft universe will be mine. Okay. tak já bych chtěl zase dolů, jo? Stand a chance against me. My latest mutant creations will see the last of you. dobře, takže tady ten mutant byl, hele. Okay, my tady máme nějaký vejvky, ty kráso. Ty mutanti jdou všichni po mně, jo? To není jako moc dobrý. To není moc dobrý, ale dobrý, je to moje, ty mutanti jako nic nedělají, takže pecka. No, co nedělají? Hej, co se děje? Kam jsem se tady objevil v té vodě, WTF? Okej, tady mám teda krávy, který po mně teda hážou nějaký věci. Tady máme potom slepice, co po mně hážou nějaký teda, ty, vajíčka. Což jako nej, taky moc dobrý, ty krásečučka, ty jsou nějaký robotický, ty, slepice. Ještě, oh, máme to. Co teď? You've got some skill. I misjudged you. Well, I guess if you want a job done right, you have to do it yourself. What do you get when you combine one part zombie pig man, one part evil scientist? Me. Lidi. Go higher. They said it couldn't be done. Looks like I proved them all wrong. Go higher. Lidi, musíme ho dostat. Jde normálně... OU! Did you hear about the creeper that went to Minecon? He had an absolute blast. Třetí wavka. Creepsy. To není moc dobrý. Hele, jeden. Ještě dva. Yes! Zhebli. Okay. No more Mr. Splice guy. Okay, wavka 4, zase další cápek ten. Aha, počkej, to jsou tyhle ty malý. To není moc dobrý, já tyhle ty malý nemám rád. Sebni, sebni kámo, sebni, sebni. What? Já to nesnáším. Wow, zase tady ta voda. Mě přijde jako kdybych prostě najednou se do té vody vždycky portnul, nebo já nevím, co to sakra je, hej. Nebo jestli tam prostě je celou dobu a já si toho nevšímám. Jejda, proč lítám? Já nechci levitaci podělanou! Rychle regeneraci! Ok, pecka. Zhebni, kámo, zhebni, zhebni, zhebni. Pecka, je po něm. Hele, wave 5, skeletoní, boha. Ok, pojď. Jeden. Pojď sem, kámo. Ještě tady tohle a mám to. Final wave. Ok, lidi. Finální wavka, pojď sem. Pojď sem, kámo, kámo, dělej, dělej, zhebni, zhebni, zhebni. A proč hoří, boha. Je po něm. Dostal jsem ho, lidi. Dostal jsem ho, boha. Okay. You did it. You sure showed him who's boss. Come on, let's get out of here.
Finally! I've got places to go. People to trade with. People to trade with. Aha, okay. Dobrý, takže... jo, máme projít tady těho tím portálem. You made it out of the facility alive. Great job, my friend. Nice. Busting your way out, you can start again. Or, if you prefer, you can restart the arena battle. Thanks for playing. Nice lidi, dodělali jsme mapu, pecka. Okay, but moment you could infect the villager, moment you defeat the mighty Dr. Splice, moment you manage to rebuild the burned bridge. pecka lidi. Lidi, okay, v tom případě toto je všechno z této mapy. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud to like, týkrát se mi se tato mapa hodně líbila. A musím říct, že jako tohle ten útěk z týhletý šílený laboratoř byl vážně supervej. OK, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, jak říkám, hoďte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. Mějte se, zatím, čus!